Tady bude stát Československá jaderná elektrárna A1. První záběry v jaslovských Bohunicích natočili kameramani v roce 1958. Nyní je jaro 1968. Je to pro jadernou elektrárnu dlouhá doba nebo nezralé mládí? Obojí. Ve světě dnes pracují desítky atomových elektráren vesměs s obohaceným uranem. Abychom my mohli využít přírodní uran, museli jsme se odhodlat k vlastnímu výzkumu skoro od základu, stanovit novou alternativní koncepci, se kterou v té době neměl nikdo na světě zkušenosti. Dílů kovaných z ingotů až 200 tun těžkých vytvoří kabát pro atom, tlakovou nádobu vysokou jako sedmipatrový dům. Výroba samotné tlakové nádoby, v níž bude uzavřen reaktor, byl úkol, který nemá obdoby. Jaderné záření vyvolává křehnutí oceli. Ocel musí být neuvěřitelně čistá a pevná. Bude odolávat tlaku 66 atmosfér a teplotě až 450 stupňů Celsia. Náročný experiment si vyžádal 10 000 tun kvalitní oceli, stovky zkušebních lití a tisíce hodin zkoušek. Mnohá výrobní zařízení bylo třeba nejdříve vymyslet, vyvinout, postavit. To sice znamenalo ztrátu času, ale také nový perspektivní výrobní program. A přicházejí poptávky i od jiných států. Teplo vznikající při jaderném rozpadu sytí energií parogenerátory. Ocelových trubek pro ně bylo třeba zpracovat přes 500 000 metrů. To je vzdálenost z Prahy do Varšavy. 8 těchto baterií nad sebou vytvoří v elektrárně jeden ze 6 bloků.
s vývojem a výrobou technologických částí, které se svážely z různých míst republiky, rostla zároveň stavba. To byla stále léta nezralosti, tápání a zkoušek. Člověka ohroženého jaderným zářením reaktoru musí nahradit stroje. Elektronicky řízený robot dokáže vyhledat otvor na výku reaktoru s milimetrovou přesností. Kovovými klepety vyloví vyhořelý článek, v ochranném pouzdru přiveze a zapustí nový. Váží se na tuny, ale měří na zlomky milimetru. Kusy rozměrů lokomotiv vyrobené s přesností hodinářských mistrů. Montáž technologických kanálů. Téměř chirurgická sterilita prostředí. Sem budou vloženy pruty uranu. Bude zapotřebí 10 000 prutů ve 150 svazcích pro jednu náplň reaktoru. Palivové články by se měly ukládat v trezorech pod nedobytným zámkem. Cena materiálu, vědomostí, práce a přesnosti v nich uložená propůjčuje jejich kovu cenu zlata. Palivový článek, zlatý prut. Thank you.
Přesnost, přesnost, přesnost. Československý reaktor bude spalovat přímo kovový přírodní uran s těžkou vodou jako moderátorem a kysličníkem uhličitým jako chladivem. Obchází tedy nutnost nesmírně nákladného obohacování uranu. V určitých aspektech je to unikátní koncepce. Atomoví odborníci šli touto cestou první, bez prošlapané pěšinky. Tady se žádný problém nedá přeskočit. Nesmí se nic zanedbat. Tlaková, tepelná, biologická bariéra musí být dokonalá. Práce musí být po všech stránkách bezvadná. Bylo by ekonomickým fiaskem, kdyby se provoz musel přerušit dříve než za 20 let. Konečně je celých 20 metrů výšky, celých 740 tun váhy tlakové nádoby pohromadě. Lidé pod dnem ocelového pancíře vyklízejí pole. A pak už budou napojena hrdla na přívodní kanály, reaktor bude zaklopen 120-tunovým víkem a zapečetěn 80-tunovou přírubou. Deset let trval výzkum, přemýšlení, zvažování. Deset let nám trvalo, než jsme se této práci naučili. Každý začátek bývá nejen těžký, ale i drahý. Náklady vložené do vývoje se nám vrátí, budeme-li umět využít zájmu těch, které jsme na cestě objevů předešli, a jestli nebudeme váhat s přechodem od prototypu k sérii. Dnes se ještě říká
Bohunice jsou poblíž slovenského Říma u Trnavy. Jednou bude platit Trnava, ta je někde u Bohunic.